Takže zdar zde vzvítám dalšího videa. Máme tady další video z Taketu. Vážně? Teď zrovna jsem musela vypnout, že? Ta promítačka. Super. A my si jdeme vyspat. Ještě tady mám Peaceful, protože jsem hrál na jiném světě, takže... Mám ještě Peaceful. A pokud jste chytří a sledovali jste livestream, tak víte, že jsme hráli na Taketu. A víte, že jsme si vycraftili generátory. A tady Bedbox jeden. Musím spadnout třeba dolů, jakože tam dolů. Vidíte, že to jde. O, ty jsi tam ani nedošel. Tak, generátor, já to ukážu, kdyby náhodou někdo třeba neměl čas, tak generátor, ten se craftí takhle. Dáte 3 refinite irony. Refinite iron se dělá tak, že vypečete normální iron v peci. Potom třeba tady. Ten machine, já jsem to dělal z toho machine bloku, takže tady dáte ty. Ty refinite irony. A k tomu je potřeba baterka, tady se neukazuje recept, takže lepší bat to. Tady a baterka je z tinu, toho a copper kablu, to je z toho a z kopru. Gumu ukážu, jak se získává za chviličku, krypře, no proto. A potom jsem si craftil. Já jsem to mohl nechat vlastně. Battery box, ten je 3 baterek, nemusí být nabité z copper cable a dřeva, takže to je takový. Co jsem si vytvořil, tady můžu klidit kobly, refinite iron, baterky sem, vezmu si, tady jsem si vytvořil alchemical čestku, jsem říkal i na livestreamu. Protože si jdu dělat teď na začátku alchemical bag. Mám na to všechny suroviny, ještě jsem si tady dokonce dělal vlnu pomocí jednoho smaragdu. Jo, teoreticky, kdybyste neviděli livestream, můžete se na něho podívat, můžu vám mluvit trošku hlasitěji, protože už mě neslyšíte. Máte se na něho podívat, protože je suprovní. Hrali jsme asi hodinu a 3/4 a z toho jsme byli celkem dost dlouho i na příběhách. Vy jste mě asi možná neslyšeli málo, tak když tak, teď už mě poslyšíte. A ještě tam byl potřeba ten prášek. Tak, jak vidíte, tady mám svůj opravovací Talisman of Repair. Super, všem lidem, co byli na livestreamu, fakt děkuju, bylo tam 25 lidí a pořád vlastně nikdy to neklaslo po 20, když jsme natáčeli, když jsme jako hráli. A když jsme se tam hádali s lidma, kolik tam je vlastně lidí, tak můžu říct, že maximum tam bylo 35 lidí. Někdy se to buguje, ale bylo tam 35 lidí, v historii jsem to měl. Takže super, 35 lidí, možná při příštím překonáme. Příští nebude zítra fakt livestream nebude. Hlavně protože se mi nechce a taky myslím, že tolik livestreamu zase nemusí být. Navíc jsem teďko zkoušel ještě nastavovat trošku ten livestreamovač neboli Open Broadcaster software. A nevím, jestli jsem to nastavil, teď jsem zkoušel to nastavit, aby to točilo správně, ale nemám tak silný internet, abych to dával ve Full HD na video, takže budu livestreamy pouze HD, pouze to je dost, ale stačí to na ty livestreamy. Jo. Tak jo. Počkat, to ne. Takže to je asi tak k tomu. Takže když máte tady tu čestku, tak v ní máte ten Talisman of Repair a tam se může opravovat. A já si udělám takový přenosnou čestku, aby... Počkat, jak se to dělá. Fail. Tohle. Jo, dělám to dobře. A takhle. A fakt by mě zajímalo, to jsem si nezjišťoval ani. Vlastně tyhle se dělají z toho diamantu, takže jako není to moc levné. Jestli ten Talisman of Repair, když tady třeba něco rozbiju tím mečem, jestli, vidíte, že je velký, bude fungovat i tady. Jo, takže super, což je dobrý, takže já si vezmu určitě všecko. Tuhle čestku si tady nechám. Možná jak se dělá ten Talisman of Repair, že bych si udělal dva, aby se mi to někdy rychleji. No, není to zrovna moc drahý, ale tak zatím mi to stačit bude určitě. Myslím si, jestli si ho tady mám nechat nebo ne. A tak nechám si ho tady a
Tuhle tu čestku tady budu mít třeba na nějaký, sem si můžu dát ty orečka, ty důležité věci, takže to je důležité, to je důležité. Přinak přeměnil jsem si, pro ty, co nedívali se na livestream a nebudou se dívat, přeměnil jsem si... Ještě si tenhle vezmu zpátky. Přeměnil jsem si všechny důležitý, rádoby důležitý věci na tyhle studia, na ty dia, počkat, já si to vždycky srovnávám podle toho, že podle toho rovná se, to je, no tohle je lepší, takže teď to tak mám, ještě si, napapkám. Já malo mluvím, nebo jako potichu, takže doufám, že to je slyšet, pokud ne, tak se omlouvám, fakt, sorry, voli, ale ne. Takže máme alchemy bag, ten je suprovní, mohli jsme si ho teoreticky nějak obarvit, ale mně se líbí ten bílej, on je takový hezký. Takže tady si ho dáme k sobě a můžeme si tam nosit, třeba si tam dáme potom nějaký věci, já nevím. Můžeme si tam dát furnejsky, aby jsme u sebe nosili, můžeme tam nosit třeba baterky, můžeme tam nosit kably, můžeme tam nosit, já nevím, co bychom tam mohli nosit, lidi. To není livestream už, to je škoda. Co jsme tam mohli nosit? No to se stačí, že tady dáme nějaký kable. A tak. Tak, srovnej. Tak. Tam dát tohle. Počkej, ten myč si vezmu. S tím si tam schovám ten diamond krump, protože to je alchemy bag, takže myslím, že je fixnutý na hráče, takže když si vycraftím nový, tak by jsem to tam měl mít. Takže kdybych náhodou umřel s ním, tak bych neměl ztratit tyhle ty věci. Můžeme si tam schovat i ten iron krump. Pro jistotu si tam hodím. Pak si tohle takhle vezmu. Takhle. Pak si to hodím tohle. Chci ten mít takhle vpravo dole, abych měl vždycky vzít takhle, abych to nemusel tady hledat. Takže, co dál? V dnešním díle se budeme zabývat Industrial Craftem. To je tohle a ty kable a... To se rychle ničí. Je. Takže rukou musíme pomaličku ničit. Já si vezmu takovou věc, která se craftí, já vám to ukážu, takhle. Tak, co? Jo, aha. Takže takhle se craftí ten tritap. Z klasických dřev. Tady vezmeme z něho. Je na málo použití, není moc účinný, ale pak jsou elektrický, ale ty já zase nepotřebuju. A tady máme, strom gumovník, myslím, že už jsme ho našli, ale to je jedno, já jsem ztratil někde tu gumu, takže jsem samozřejmě musel jít hledat. Je to prostě gumovník někde s... Poznáte to podle takového dřeva a jsou na tom takovýhle ty blbosti. A je celkem vzácný získat ten sapling, ale není to až tak, že se to nedá vůbec. Ale právě když tam je takováhle čunťa, takhle to kliknete, pravím, to se vyndá a teď už musíte čekat, až se to obnoví. Tady už myslím, že nic není. Tady není vůbec na tom stromě, takže ten asi pokácí, tam není žádné takové. Takovéhleto. Neobjevuje se to tam, tady taky nic už není. 10. A já si chci udělat, teď přemýšlím, nechce se mi to pořád psat, takže já si tady najdu na Industrial Craft. Vypadá to, že tady je super mod na vylepšování panelů, takže dobrý, takže si můžeme udělat port. A tohle to si chci udělat. Teleport tether. Ty brďo, mám lapis. Kdybych měl aspoň jeden, to by se hodilo. Jestli ne, tak to střihnu, protože fakt nepůjdu mají teďko. Včera mám tato, věc. O, nemám lapis, no. Špatné. No, to nevadí, tak časem možná. No, já to teďko při dalším střihu to nějak udělám. Samozřejmě je tady ještě Vordanchor a to dělá vlastně to samý, ale tohle je levnější. Tohle, jo, takže proč to neudělat?
To se hodí, ten Vortanchor, do Minecartu. Ten dá do Minecartu, takže na to se to hodí. Třeba když pošlete nějakou čestku v vozíku, tak aby to tam dojelo. Nebo nějak tvoříte něco, to je jedno, prostě aby to tam dojelo. Ale zase to žere Ender Perly. No, to je jedno. Tady vidíme to, ty přístroje z ICčka. Já bych si chtěl dát macerator, ten nejdůležitější, protože ten vám hodně pomůže s rudou. Později vysvětlím, co dělá, takže si vezmeme, nějaký refinate iron, uděláme si machine block, takže tři flinty, přibrdu mám flinty určitě, no, dobré, takže, počkej, kolik to má, 48, to má 4, něco co má, tak, dobrý. Teď tam byla ta, ne, jo. Budeme potřebovat, teď se vyspíme hlavně. Ať nám tady nelezou monstříčka. Ty brďo. Mám tady monstra, šoka a big šoka. To je rozdíl. Takže přemýšlím, co si dát. Takže tady si dám vypíkat, tady to normálně upečete v peci a máte z toho gumu. A já budu potřebovat, přesně jsem si to tady dal. Tady copper cable, ale potřebuju ho zadělaný, takže si to upečem a mezi tím si musíme počkat, protože můžeme si vzít ty dva kobly. Mohl bych si tam dát do batušku nějaký kobl, nějakou hlínu, abych když tak mohl nějak něco někde dělat. A budu muset udělat nějakou farmičku na... na stromy, protože těch mám celkem málo. Tady uložím sám, tady budu mít vpravo dole ICčko, tady budu mít vlevo dole budu nástroje a tady budu, protože nechci se mi to pořád zvedat a všecko dávat, takže tady budu mít třeba tady někdy prostě věci, krafťák. Mohl bych si vytvořit krafťák jeden prostě, abych tady nosil. Víte, abych nemusel vždycky kraftit, tak tady hodím krafťák jeden. Tak co jak? Pět, super. Takže si obalíme ty, takhle normálně. A teoreticky bychom to, já jsem si tam hodil i ty dva, super. Kde to je? Jo, tady. Teď to bylo takhle. Jo, takhle. Kde je machine block tady a takhle. Já jsem troll. Já jsem zapomněl, že z toho musím vycraftit tam tu věc. Takže ten se dělá ten. Jak se to jmenuje? Já mám to chci ukázat, ten electric circuit, ten si pamatuju. Bych vám ukázal, jak jsem dobrý, že si to pamatuju. Tak to vycraftím z paměti. Doufám, že to nespletu, protože jsem vážně zapomněl už. Tam jsou normální železa, vsadím se. Ne, tak to je opačně, tak jsem se až tak moc nespletl, ale musím teď vidět to. Musíme si udělat takovej úžasný crafting table, ten si uděláme hned po tomhle. Jo, tady. Teď ty kablíky. Tak super, teď tam hodíme tohle. Takhle. What the fuck? Jsem si to říkal. Tak a teď ještě bych si mohl udělat tenhle range. A já to potřebuju bronz. A na to potřebuju bronze dust a na to potřebuju tohle. Takže to stejně budu muset položit. Já to teda položím zatím takhle. Teďko to hlavně nesmíte rozkoupat krumpáčem, to je nejhorší věc, co uděláte. A já si musím udělat tohle. Tohle můžete, jo. Už to spojí. Vezmu nějaký uhlí. Hodím to sem, ať se to rychle speče. Jo, dobrý, tak. Já si to předělám, ale teďko to nemůžu vykopat. Potřebuji na to wrench. A na ten potřebuji bronz, a na ten potřebuji tohle, a na tom potřebuji tohle.
Takže jak udělat prášky? Nejlepší je, jak dělat prášky je z těchhle, z tohohle. Já zatím budu potřebovat, otázka, kolik na to potřebuju, takže 3 kopry a 1 tin. Takže já si udělám raz, 2, 3 a potřebuju na to, vsadím se, že... Jo. Přemýšlím, jestli jsem to udělal dobře, to nevadí, když tak, tak ještě přiděláme. A na 6, takže 2, 3, 4, 5, 6. Tak, nejdřív rozemeleme ten kopr. Je to strašně dlouhý, takže já bych teoreticky mohl to stříhnout. Tady tohle je na upgrady, když se můžeme podívat. Tak, a tak tyhle ty 4 upgrady je tady do tohohle, můžete si tam dát 4, jak vidíte. Je to udělané, že tam můžete mít všechny upgrady. Jo, jak vidíte, z jednoho dostanete 2, já jsem na to zapomněl, takže budu mít na 2 v range, takže si udělám třeba, já nevím, co můžu z 6. Co můžu udělat z 6? Přemýšlím. Tak já tam ještě přidám. Tak, len tak. Abych si mohl udělat aspoň třeba kalhoty bronzové. To je celkem dobrý brnění. Rozhodně si chci udělat nějaký upgrade. Takže já to teďko střihnu a ozvu se, až to budu vypeknutý a mezi tím se zajdu do těch dolů pro ten lapis. Takže jsem zpátky a už tady hraju. Všiml jsem si, nebo vzpomněl jsem si, že v Nedru jsou od teďka orečka. Ty kráso, co ty tady děláš, kamaráde? Malej. Proč tě nezapálí? To měl být headshot. Ty krás. Ty hajzle. To zabiju na mé rukou, kamo. Slza. Máme ji přímo tady. Mimochodem, zabil jsem tady asi 4 pigmeny. Bohužel. Tím, že jsem je zhodil do lávy, takže oni neumřeli ve skutečné. Ale to je jedno, hlavně jsou pryč. Takže mám ty orečka. Vytěžil jsem si tady i nether gold. A tin. Ale jinak nic netěžím. Protože to je dost nebezpečný. Pro všichni pigmení, co vás uvidí, jak to těžíte, tak si do vás naštvou. A taky jsem si všiml, že v normálním světě se hodně těžce hledá ten ta modrá věc, lapis. Takže možná to je nějak generace, že ho potřebujete. Samozřejmě jsme úplně v rici. Přemýšlel jsem nad tím, že zničím všechny portály, že se portnu do Nedru. Zničím ten portál, zabiju se, zničím tenhle portál, zničím tam ten portál a potom vytvořím někde jiný, někde, že ho postavím prostě jakože jinde. A mělo bys to vyřešit, takže to udělám když tak off screen, anebo možná na kameru, nevím. Teďko to dělat nebudu, teď se mi to nechce dělat. Protože to bych musel tak dlouho těžit ten obsidian v tom Nedru, protože si tam nechci teda brát ten diakrump. Fakt, protože pak budu muset skočit do lávy a to bude problém. Teoreticky by se dalo nalákat Gasta, ale... Co víte? Tamhle je naše úžasná velká sopka. Na ní si někdy uděláme nějakou sopečnou observatoř. No to je blbost, ale... Mala by být ještě jakoby do špičky vyšší, no ty mě ne... Ty blbec! Aspoň si zabil toho zombika. Ještě že mám tu hlínu. Všiml jsem si? Nebo mi to dalo přímo z toho batohu ten stack? Já jsem ho měl v batohu ten stack. A no, vy jste to neviděli, jako když mi to dalo, jo. Já jsem prostě měl 3 hlíny a ono mi to dalo, ale já jsem ten stack měl v batohu.
Děkuji, skeletone. Tak, to je jedno, nevadí. Co to tady? Ty máš být tady přece. No, ty tady už nebuď. Tak, jak se to tady vypeklo? Došla energie na... to na... No, jako... Mně to až tak nevadí. Jo. Tak, uložíme se tady. Silo zase dačí sem. A určitě, já nevím teďko. Smelting. Macerátor. Jasně. A z toho lapisu? Jo, smelting. V maceratoru 8. V peci taky 8, tak na to kašlu a nebudu plýtvat. To si hodím. 8. A zmůžu všechny. Moment, ještě jen tak by the way. 2 1. Jo, jasně. No tak já si to teďko schovám tady do čestky. No. Tak. Teď si vycraftíme ten prášek, tady hodíme 14 a je jedno jak to rozmístíte, prostě musíte dát takhle. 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 Ještě by tam mělo se dopect, no. Mi nepomůže, ale... Může by si to upect třeba ty na kopr. No. Tak. A máme 26 brondastu. A já přemýšlím nad tím. Dopeč se dělej. A vidíte, tady jsem si ještě hledal, jako jestli náhodou nejde lapis nějak vyrobit prostě jinak. Protože fakt jsem ho nemohl v tomhle světě jakoby najít. Tady si vypálíme bronz. A já jsem chtěl ten crafting. To jsem si vzpomněl. Jak to je? Takhle, tohle. Project table. Takže si vycraftíme crafting. Vycraftíme crafting, zakraftíme crafting. Bude málo dřeva. Špatné. No, ještěže tady máme. Mohl bych si vytvořit bronzovou sekeru, abych byl jako... Mám bronzu teďko dost, nechci si moc dělat brnění, jakože... Co to je? To není kryplostrom dobrý. A ono to seká celkem dobře. Opět se mi resetovaly achievementy, jak vidíte. Takže si suprovou sekirku hodím do suprovýho obrovovacího batohu. Já jsem si vlastně říkal, jak to, že jsem to... Když jsem to dával rozbitý a pak jsem si to vzpomněl. Tak, co ty, už jsi dopekl? Tak se vrať tady. A ty se můžeš když tak, aby jsme to mohli rychleji vypíct. Tak, děláme si čestku, crafting a tam byl potřeba stone. A vteřinu, kámo. Já si tady jenom vypeču stone. A to už do peče jedna pec, to už je v klidu. Já už si tady udělám to. Tady máme ten wrench. A ten, když takhle teďko kliknem pravým, nebo nevím, jo, pravým. Kolik je tady? 100 000 energie. No, to taky nechci. Je tady nějaká možnost, že vám vypadne machine block, stejně jako kdybyste ho vykopali tím krumpačem, ale s krumpačem vám to vypadne vždycky ten machine block a takhle vám vypadne ten machine block jenom někdy. Tak, teď si nahradíme tenhle ten hrozný crafting. Dáme si tady tenhle a jsem vlastně mohl ten vykopat ten crafting, musel jsem plýtvat 4 dřeva, ale tak jako. Jakože. A je jedno. Tak a tady teďko můžeme craftit a nic nám to nevypadne. Plus taky se to dobře buguje. Vidíte, že tady to nechám a ono to tam pořád je. Takže to si uděláme. Akorát by to vyšlo. Oj, jsem Tommy. Co se vlastně z toho všechno dělá? To vím. Jo a ten... A z tohohle z
dělat tohle. A z tohohle chci dělat tohle. Cože? Jo, já jsem si říkal, prostě co to... Co zase melu. Tak. Tak, super. No, nevím jak dlouho na... O, se líbí ten buk s tímhle s tím. Ale nejsou tam skrstově zvířata. A myslím, že... Nevím, jestli droplé itemy, ale ty to asi jo. Protože ty jsem viděl. Ne, tak droplé itemy taky ne. Prostě... Jo, vidíte, že to mizí ten sapling. Ale jinak je vidět krásně všecko. Jo, a taky ještě animace, jak vidíte, teď to nevidím, tu animaci. No dobré, nebudeme se zaobírat bugama. Ale bugaty. Yeah. Sorry. Sorry, vole. Tak, já tady odhodím tohle. Odhoním. Čes. Můžu odhodit. Tak, a uděláme si někde nějakou... ...file. Či si tady hodím, kdyby náhodou, abych to nevykopal tím. A potřebuji gumu. Takže já si zajdu ještě takhle. Street upem hezky. Vybíráme jablíčka. Saplingy. Musím si udělat větší farmu na tu gumu. Jde udělat i automatická pomocí... Nevím, jestli tady je zrovna ten mod. To fakt nevím, ale to se podívám, jestli tady ten mod je. A jestli jo, tak je krásná farmička. A jestli tady není, tak bohužel asi nepůjde. Není! Nic! Zrada, ten nic nemá stejně. A tady. Dvojité dokonce. A tady zase se obnovil asi, nebo jsem ho nevybral. Tak a kolik máme? 12, super. Takže si to zase nechám opravit. Tohle je nekonečný zdroj, nechám si tady opravit i tyhle věci. No. A musím nechat opravit i ten pryč. Jo, všechno se opravuje, super. To je fakt super, to takhle zamezím prostě úniku železa a všeho takového, takže to je super. Šup, šup, šup. Tady schovám to jabko, nechám si vypálit tohle. A co si vykraftíme? Mohl bych si vykraftit kalhoty a udělám si kalhoty a k tomu ještě jeden mečík, abych měl s čím máchat. To znělo dvojsmyslně. Mám s tím machat. Yeah! Tady je jinak hodně svordů. Vidíte tady Red Matter, Dark Matter a celkem dost, ale fakt se mi líbí tenhle ten pickaxe. Dark Matter pickaxe a Red Matter pickaxe. To jsou nejtěžší vyrobitelné pickaxy, co jsou vůbec skoro ze všech modů. Jo, teď vypadám jak Rambo. Tak počkat, už se mi to dopíká, pojď. O, super, tak to je super. Teď si uděláme tady tuhle tu věc. Máme 12, takže si vezmeme. 12 nebudu používat ty neizolované, to je celkem na prd. Tak tady si vezmu tohle. Nic tady zatím nechám. Tak udělám si ty izolované. A zatím, protože nechci zatím vůbec dělat dům, kde si nejdřív chci dát suroviny a tak. Teď už jsem začal těžit marble, což je mramor. Mám tam na něho... Měl jsem tam na něho ten, ale myslím, že vím, kde to je. Přibližně. Cca. Waypoint, takže tady si dáme takhle dva generátory. Od nich, počkej, já si musím vzít lopatu. Tady. Lopatu prosím, děkuji. Tak, od nich musí vést do...
ještě trošku. Tuk, tuk. Jak to udělat, jak to udělat? To je špatné. Já to udělám asi jinak, já to udělám tak, že tady bude jenom takhle... takhle čouhat. Tak, super. A tady vlastně můžu už natáhnout ty kable, protože tady už se nic měnit nebude. No teoreticky. Tady dám takhle 3 generátory do příště. A nebo teoreticky bych mohl udělat to, že udělám úplně jednoduše a potom si přidám tam. Tak. Tak, to už můžu zadělat. Teď. Teoreticky, ne teoreticky, normálně si asi udělám to, že tady takhle placenu to, tohle, a pak tady placenu tohle. A nic víc dělat nebudu, ale tady si později dám jiný věci. Samozřejmě si tam dám nějaký uhlí, aby se mi nabilo. Aby se mi pořádně nabil, abych mohl to. A zároveň, jako už budeme potřebovat hodně železa, tak si tady dodím stack. Ještě by mě zajímalo, jestli tady je nějaký. Není tady hooper, škoda. Si tady hodím stack železa, ať se mi to přepíká. A... takže to musíme udělat trošku příště extraktor. Ale jinak to není tak těžký. Ten extraktor zvládnem. No, ten extraktor, jak se dělá extraktor? Ne, extraktor. Ježíš, to udělám hned teď. To ještě rychle stihnem. Mám 32 toho lapisu, takže to si potom udělám. Takže extraktor, budeme potřebovat redstone, určitě. Takhle dva redstony, na jeden obvod. Jeden refinet iron. Teď jsem se těl jako, mazej zombíku ode mě. Tak, dobrý. Vem se. Jo, už jsem to vzal. Tak, teď budeme takhle, dáme redstony, tady dáme tohle. To ne. Pospíchám, protože už chci ukončit díl. Pak budeme potřebovat machine block, jasně. Takže samozřejmě budu muset upéct. No, dež, jo je. 6, 7, 8. Takhle železo, hodím tady dva a pak budu potřebovat 4. Nevím, jestli to vystačí. Výhoda je, že můžete takhle brát. Jo. Mám 3, takže potřebuji ještě nějaký dřevo. Což znamená, že si musím vzít svoji úžasnou sekírku a jít pokácet tam ten strom. Nic není. Super. Tak, dřevo. Teď na nás skočí ten pavouk. Tak ty. Si myslíš, že jsi asasin, jo? Jsi nikdy nehrál asasina asi. Jestli si myslíš, že tohle dělá asasin, tak jsi na omilu. Tak, teď budu potřebovat tohle. Place. Tak. A teď už stačí jenom, kdybych měl tin. Kdybych měl tin. To by se mi žilo. To by se mi žilo. Ty mnou mám málo, jakože. Už tam dám třeba, Jesus. Si za chvilku stejně udělám to. Nějakou pořádnou. To, teď si vezmu železo nějaký. Kraftíme si.
tohle. Teleport Edr. Tak, teď si ho někde tady placenem. Třeba sem. A když na to dáme F9. Ne. Jo. F9 a tam mám ještě nastavené něco jiného. Tak nám to ukáže čanky, které budou načtený pořád. Jo. Takže tady se mi budou pálit věci, růst stromy. Ale ještě tam hodím jednu. Tady takhle k tomu. Už ty jeden hajžlíku, ty si myslíš, že mě tady oblamutíš? Jo, to je skeleton, co je? Přespawnování jste. Přespawnování. Dneska se jdu dívat do kina, no ne do kina, ale do vlastního kina. Já mám teď promítačku. Do domácího kina. Na to, takže tady placem taky ještě jednu. A tam je F9. F9. No, teď nám to ukázalo úplně úžasně, ale bude načtený tady to a i tady to. Takže všechny stromy a budou nám tady růst, i když budu pryč. Počkej, co to je? Options, controls, F9. F8 zkusíme dát. F9. Jo, super. To abych věděl. Tak, a jelikož už je celkem. A aby to vědělo, tohle to dělá to, že tenhle chunk, tohle místnost pořád načtená, i když jsem třeba 300 milionů bloků daleko. Jo? Tak, ten tin už by mohl být a vycraftíme si takovou jednu věc a já si to dám dělat, abyste mi věřili. Jsem si toho nemusel dělat tolik, ale tak... Stačí. A naberu si to všechno. No ty krásu. Ne, všechno ne, ty brďo. Schovám tady do čestky. 12, stačí. Tak, máme 12 watercellů. A z toho můžeme tady v extraktoru. Udělám jeden a pak už to střihnu. Fakt to střihnu. Udělat... Dneska bude další díl trošku. Kulant celý, ale ty musíte brát. Což je problém a fakt se mi to nechce dělat. Že to můžu schovat, to můžu taky schovat, to můžu schovat, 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 schovat. Máme celkem dost tohohle, takže... Jo, to jsem chtěl. Já jsem blbec, já jsem si chtěl enchanták. Počkat. Jeden diamant, jo. A 4 tyhle. Je super, že teďko jsme v starší verzi, což znamená... Takže stačí udělat tohle. A potom jenom tohle. Ne. Fakt, jo, uf. Tak, a uděláme si i dřevo, ne? A jdu pokácet dřevo, mezi tím se nám tady udělal určitě další, super. Je to napad, když máte ty upgrade, to ani upgrade spát nebudu, nebo budu, ale musel bych u toho pořád stát prostě, pokud ty mě zneklidňuješ. A brát to, samozřejmě je potom možnost nějakýma jednoduchýma fakt trubkama, je tady ne. Jo, jednoduše to jde udělat, jakože já mám to bude dát do čestky. A přemýšlím, udělám to asi dneska. Dneska bude delší díl, protože jste si ho zasloužili, dlouho nebyl a kdo nebyl na livestreamu, tak si to prostě neužil, to hraní. Tak to je vynahrada pro ty, co nebyli na livestreamu. A pro ty, co byli na livestreamu, styďte se. Styďte se, že se díváte, protože to je jedno. Přemýšlel jsem, co zaříct, ale... Tak 20 dřeva, to už by mohlo být celkem. Super, že stačí dát takhle, takhle a takhle. No samozřejmě musíte tam dát nějaké, že to nemusíte rozdělovat, pak už jenom vezmete, vezmete. Tak, 11 knihoven, to je celkem dost. A ještě malé jsem zapomněl, doufám, že mi, jo, zůstala mi jedna. Dvě knížky, o, to je špatně, jsou tam potřeba dva diamanty. Jste lháři.
Já už jsem si myslel, že mi to akorát vyšlo. Dobrý. Teoreticky by měly být potřeba 4, protože to tak vypadá, ale to je jedno. Ještě nějaká červená vlna. A už to moc zhoršuju. Tak takhle. A teďko by mělo být jeden od toho, ne? Tyberi, já jsem to... Už jsem to tak dlouho nestavěl. Mě došlo dřevo. Tak. Ještě tu budu mít jednu, takže... Jdu pokácet ten strom, co mi nedává tu... Ten poslední strom, co on mi nedává vlastně tu gumu, takže... Mi se bude hodit. A vlastně můžu použít na dřevo. Tady ten se ale dělá na jungle dřevo. A nebo ho můžu vypést a z něho bude jungle dřevo. O jako celé. Tak. A co asi chci udělat? Ano, chci si enchantovat ten diakrump. Já vím, že... No ne. Já jsem vlastně umřel. Jsem si to neuvědomil. Sorry lidi, fakt. Teďko ne. Takže v příštím díle si ho enchantujem. Já jsem chtěl to jim. Jsem si myslel, že mám vyšší level. Já jsem myslel, že mám 15. Sorry. Chcem se fakt spletit. I'm a shit. Tak, tady si vezmeme zase tu blbost. Tak a už máme 3, což znamená, že můžeme se udělat UGRADE. Ano, to potřebujeme, ale ježiš, to bude káblu. Příliš mnoho kabelů. Takže já si jdu pro to. nevím. Scanning. Můžete mi prosím někdo říct? Na livestreamu to nikdo nevěděl. Nebo jako věděl, ale mně to přišlo taková blbost. Jako, možná to byla pravda. Ale mám Live Gamer Portable. A když ho zapojím a chci nahrávat PS4, tak mi to píše chybu. Obsah je bráněn proti kopírování. A nikde jsem nenašel možnost, jak to vypnout. Takže pozřím, kdo ví, tady mi to napíše. Plus, mi poraďte, má smysl se na PS4 kupovat Need for Speed Rivals, když se tam hraje v multiplayeru a já nemám zatím koupený tu... Nemám zatím koupenou tu multiplayer možnost hrát na PS4. Myslíte, že to má smysl, nebo si mám koupit nějaký Battlefield nebo něco takového? To mi můžete taky poradit. Děkuji. Thank you. Tak, teď si tady vezmu tohle. A hodím si tady ten lapis, tady budu mít někde, kde budu mít, tady budu mít surovinky, které já mám zrovna u sebe. Tady si tady hodím železo. Teď si tady hodím tohle. Takže tady to, takže to. Už se těším, se dneska budu dívat na hobitka. Nebo jako, mám ho staženého. Myslíte, to mi můžete říct, napsat do komentářů, jestli existuje už koupenej, jakože se ho můžete koupit přímo prostě originální CDčko Hobbita? Protože jako to, co mám stažený, tak není Full HD kvalita, já bych chtěl Full HD kvalitu, jo, jako. Mě to. Tak, ale já už to ukončím vážně. Za chviličku. Možná. Tady mám všechno opravit, všechno. Už nebudu nic potřebovat. Tak, tady mám 2, takže si udělám co nejvíc elektronik circuitů, což znamená, že 2. Takže tohle chci dát pryč. Tak. Jesus. Přemýšlím, to je upgrade, na to je potřeba 2, takže já si udělám jenom 1. Takže šup. Zajímavý. Takže tak, a tady byly 2 drátky. Super. Tak, a teď máme tohle. A můžeme si ukázat, jestli to nějak pomohlo. Jo, tady už je tak. Vidíte, jak to pomalu peče. Až tam dám upgrade. Je to celkem rychlejší. Žere to víc toho elektřiny.
ale moc ne. Takže já určitě si chci udělat ještě jeden, protože takhle je to ještě pořád pomalý. Ani nevíte, jak rychle to krásně peče, když tam máte více těch blbostí. Já si tady budu brát tyhle věcišky. Tady máme Iron Dust, ten normálně si asi udělám později. Electric Furnace. Přemýšlím. Já se ozvu, až už si nemusím se ani ozývat, protože už tady je ta blbost. Já to nikdy neukončím, to bude neukončený díl prostě. Já mám 4, takže potřebuji 6, to mi stačí. A chci si udělat tu elektrickou furnejsku, abych mohl ukázat, jak se krásně... Sedím tohle. Takže budu potřebovat... Ne, to ne. Zase refinet iron a tak. Ale budu potřebovat železnou furnejsku, takže si tady seberu tohle už železo. No jo, víte, máte rádi dlouhé díly, možná to nějak, nevím, fakt, já už fakt nevím. No dobré, takže to dáme. Není tam potřeba drátek, ne, dobrý, v klidu. Tak, budu potřebovat electric furnace. A teď budu potřebovat nic, vlastně už to všecko. Takhle, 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 tak. To nebylo až tak těžký, ona není těžká k výrobě. A tady máme elektrickou furnejsku. Ta peče dost rychle, ale kdybych teďko odsud za ten upgrade, alebo sem, tak to peče úplně turbem. Takže já si to zatím nechám tady, tohle z toho můžu nechat dojet. A tady si nechám vypékat tohle. Možná si tu časem dám ještě jednu electric furnace, abych mohl pít rychle. A nebo si uděláme... jak se to píše? Advanced, ne? Moje fabrikátor, jo, induction furnace, Tata má totiž dva sloty na vypékání. Už máme na další, ale já už si to nebudu dělat, protože už bych to zdržoval. Takže, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud chcete další díl, tak nezapomeňte komentovat, lajkovat a tak. Pokud se vám díl nelíbil, tak hold, neměli jste se dívat. Sorry. Byl takovej nudnější, ale vycraftili jsme strašně moc nových věcí. Jo, tady teďko jsem viděl, jak dodělal. Tak, dobrý, může zase dělat. Tak, já se jdu dívat na Hobita. Pokud vy se jdete taky dívat na nějaký krásný film, třeba Hobit, nebo Pán prstenů, nebo Narnie, nebo... Ty brý, už by mohli udělat další díl Narnie. Nevím, jestli vůbec bude, ale mohli by. Je to pěkný. No, nevadí. Prostě čau. Jak hezky vevnitř kroutím tím ještě. A brnění se ani nehne. Čau!